Takže ahoj, já vás vítám u 11. dílu našeho vaření z domovnicí a tentokrát tady budeme vařit jakýsi hnus, ani to nepoznám, co to je, jakýsi green bean salad, vole, tady jakýsi, jakéhosi mistra Beana tu budeme vařit, takže si zapneme hudbandu. No tak to je opravdu kurňa, to jsou také české pecky, jak vole na Schlager TV, to si určitě nalaďte, vole, protože to opravdu stojí za to. To je tak vole na jakousi vesnickou tancovačku. Den obce Smilovice u Českého Těšína, takže tak. Play. Ke si pianové skladby, určitě domovnice. Domovnici hrajou její špeky, domovnice může se jet u klavíru, nemusí ani hnout rukama, protože všechno tady obstará její špeky. Tak, jdeme na to vařit. Co to je tady to vole? Péler, jakýsi péler. Tak, jakýsi nůž. Knife, zase bereme Knifea z YouTube, jestli znáte Knifea, tady jakýsi tento. Cutting board, jakýsi board, jakýsi bordel. Tak, tady zase to bude plné toho hnusu, ty vole. Cibula, tady tu nevidím. Jo, tady je. Cibula, tady je kurňa. Cucumber. Jakýsi vole, domovníkovo přirození. Green beans, to jsou ti mistři bínové. Parsley, jakási zase ta marihuana, ty vole. Tak vezmeme si ty mistry bíny. Rozkrajíme to tady. No to vidíte, to je opravdu nádherné, ty vole, počkej, já jsem si zase snížil citlivost na myši, ty vole. Tak, ty parsley. No to si nemyslím, že je třeba nějak drtit extra, ale dobře. Ještě musím jít tak na sračku. Tak, jakýsi cucumber, vidíte, to opravdu, co to je, ty vole. Vypadá nějaký zapalovač. Ale kurně, to budeme celé loupat, si děláte sem jako zíčky. Ha, tak to budeme jenom. No tak to rozkryj ten. Ten hajzl, vole, no. Jsi tu cumber, musíme posekat to, všecko to rozdrty. Domovnice, tak dáme to sem. A teďka zase tady, vole, odkrojíme, vole, tady z toho tento prdel a prdel dvě. Rozkrajíme. A zase budeme mít 100 močový měchýř, víte, opravdové dva močové měchýře, jako byste je vyndali z našeho domovníka. Tak, vidíte, to opravdu nádherné, tak tady to takto posekáme, močové měchýře rozdrtíme pěkně, až z nich není vůbec nic, tady vole jakási sláma nám z toho kurňa vznikla, teď jsem si přivřel chlup do šuplíku od stolu. Tak, otevřeme lednice. Schováme ten bordel. Musíme zase to, aby se to náhodou neskazilo. No, cibulu ne to. Nebudete. Kud vegines. Jakési tyto. Vegines, to jsou jakési vagíny, ne vole. Tak dáme next. Co s tím tady, zase s tím hajzlem, to je jakýsi ten. Zase být druhé kategorie. Plácačka přes šamstrovu. Prdel. Bovl, zase jakýsi bovl. Hrnec, ku podivu není v lednici, to se divím. Tak, co to je jako tady toto je? Jo, to je tady Ice Water. Jo, to je jako led, ty vole, no, to je super. Green beans. Jakási voda. Dveře od lednice si mohli nechat větrač, hamster má dost prachu na elektriku, ještě kor tady v těchto vedrech. To samozřejmě to točím ve vedrech teďka, já nevím, kdy to vyjde, možná až někdy v září. Což je asi pravděpodobné, protože teďka já to točím vlastně v jedné várce. Ještě než na YouTube vlastně vydám tam ty všechny ostatní. No, uvař to ty hajzly, vypneme to, a zase to nepřipeče. Plácečko přes tu prdel, to vy, no, zálov tam v tom, vole, jak v nějakém si kačoku. Jede ale dělej. Jo, do ledu to máme, to ty vole, tak to je super. To je opravdu skvělé. Už nám to zamrzlo. Jejde, ale tak pohni si trochu, ty vole, než se to vždycky vykape. Ty se s tím až moc serou. No.
hlavne že vám tady hrajú pianové skladby, vole. No dej to tam na to. Boil green beans. Mistra Beana. Uvaříme soja sauce. Olej ze sesamu. Jo, tady to je schované. Takže zase Saudská Arábie. Honej. Jakýsi honej. A to je jakýsi sezamesíc. Olej ze sesamu. Jo, vzpomněl jsem si, sesam to existovalo. Ale to jsem byl ještě malý. A bylo to tady u nás v Karviné, kusek tady, vole. Teďka tam je bowling na osmičce. Kdo jste? Toto ne, toto taky ne, toto. Minced garlic. Něco si zase s mincem a toto ne, toto. Tak, co to je? Nevím. Rýce vinegar. Kasi rýžová vinná voda, vole. Co to je tady, to zase bovl? Spoon. Plácačka přes prdel, dvě. Rýce, no nalij to tam. To bude opravdu výborné, zase všude kýdejte ten. No a ten obchod se jmenoval Sesam, takže už jsem se na to vzpomněl. To taky opravdu nechápu, jo. Vy nejdřív kliknete... Jo, toto. Vy nejdřív kliknete na tu soju, nejdřív se sundá teprve víčko a musíte kliknout podruhé, aby se to nalilo, tak když to vezmete normálně do ruky, tak přece jednou rukou odšurujete víčko, druhou lijete, ne? Což vychytáli, ty vole. Honej tam dáme, jakýho si mediáša. Ty vole, on ti tam kýdlí celé, no, tak to je opravdu skvělé. Krásná srajda z toho vznikla. Mix a serve. No to bude opravdu nadhera, co s tím. Tak to nechcu. Taky ne. Zase marihuana. Cucumber. Toto ne. Bea něco, jakési spor něco. Něco se sportem. Kindej Beans. Jakýsi malý Kinder Mr. Bean. A tady vole ta srajda. Tak cibuliáš hodíme tu k tomu. Tady toto tu hodíme k tomu. Toto tu hodíme k tomu. Víte, zase se to otevřelo. Tak jednou rukou otevřu, druhou to vysypu, ne? Ty vole. No to bude opravdu super fakt. No kurna, ještě tu přidejte, ještě víc. Ještě víc, ty vole. Plating serve, nebo jakýsi serve to byl, ty vole. Spoon, zase ta plácačka přes tu prdel. No zamíchej ten maraz. No ukážte, ty vole. Ty vole, to je jakýsi mrakodráp, ty vole. Víte to, kurňa? Taky si fazolový, no ty vajce tam prostě nejdou dát po dvou, oni se tam musí dávat po jednom, aby to bylo co nejdelší. Víte, uvařili jsme jakýsi fazolový mrakodrap, ty vole. No super, 4 hvězdány to máme. Ty vole. Jakási ABBA nám tu hraje, ty vole. Pam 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 pam. No doufám, že mi to YouTube neoznačí jako autorské právo, to by se nasral, ty vole. Takže vážení přátelé, doufám, že se vám tento díl líbil, že jsme postavili krásný fazolový mrakodrap a vy se mějte krásně, užívejte si života, prosím vás o lajky, komentáře, odběry a ahoj.